Čauky mělky na zemi lidi, vítám vás opět u Days Gone a jmenuje už nám to začalo s Robem na Leona. A depa, žádný Leon z Kennedy, je zcela nějaký úplně jiný Leon, který nám jaksi zmasakroval jednu ženskou. No, jakou? A Versovou říkám, možná teďko pořádně nevím, už jsem vůbec rád, že jsem si zapamatoval hlavního protagonistu Deacona a Bowsera, s kterým mě ho nějak tak honíme, říká jméno tý ženský si vůbec nepamatuju, opět jsou tady zase zombíci apokalypsa jako Vlásovas. Říkám, že si pamatuju nějaký jména pořád, který mám prostě pořád v hlavě, tak je to pořád Raisova, prostě to tam mám prostě pořád v té hlavě, že to byla vlastně první hra tutoho typu. Všechno? No tak nasedáme. Proč nemůžu nasednout? No nemůžu, protože jsou tady ještě další. Pojď. No tady jsou to klikeři, tam to byly klikeři. A říkám, já to prostě už tomu hodně podobný. Sekej prostě. Hnízdo? Vyrobit další flašku? Doufám, že už jedu, ne? No tak jedu, super! Nemám flašku, já budu házet zase. Ježišmarja, jak se to dělá? Tyjo, říkám to, co by bylo blbý, kdyby se člověku stalo s PlayStation 3 ovladačem. To by právě z toho nemohl vylíst. Počkat, Elliot. Už házím. Jo, já ho dělal úplně něco jiného, že jo? Aha, tady je. Já ho dělal úplně něčím jiným, ach jo. Já jsem si to zbytečně vyplejdoval. Třeba vím, jak se házal tou tabulkou právě. Léčem podržte, tak držím. Dobrý. No dobrý, teďko zpátky. To budeme jako běhat se na tam. No takhle se mi ta hra pak už moc nelíbila. No nasedej. Jo a teďko jedeme právě k Shirley Williamu. Jo. No už se zjevím, ty titulky mám prostě pořád dole. No, takhle. Takže jo, to tady mám asi takovej. Pět knih zbytečně. Ježmarja, jako je, ty zase vidíte. Jo, dobrý, teď už na to nešmakej na to. Prej freak show, panoptiku. Ty krásou, oni jsou na střeše. Tady to nevypadá dokrát dobře, už to začíná odpovídat tomu traileru. Sakra, to už jako hned takhle ze začátku. Jo, už se mi zbavuje ten preview. Co se ti hodně velo? Co? Proplížit? Ajajaj, máme se proplížit a najít garáž, já už vím, co tady bude. Zase nějaký stealth to bude, že jo? A sneaking a tohle co? Prostě po té chvíli.
To vypadá to, že Boozera možná už neuvidíme. Tak. K garáži. Já vůbec nevím, kudy jako. No ano, opravdu jsem říkala... Vrátíme se do času Lásu vás. Co? Pulci. Pulci jsou plaší a obvykle se drží na těžko přístupných místech, jako jsou střechy. Zaútočí, pokud se cítí ohrožení. Nebo pokud ucítí, že jste na tom zdravotně špatně. Aha! Dobrý vědět. Protože tady něco se blízkalo. Zdravotně jsem evidentně asi dobře. Že jinak by už po mně dávno šli. A my teda jdeme hledat nějak tu garáž. Jo, házecí plaška. Klasika. Doufám, že jsou to půlci, že to není něco jiného. Ajejej, tohle není dobrý. Útok nebo útěk. Někdy je nejlepší strategií útěk. Pokud máte k dispozici výdrž, sprintujte s tiskem L3, jasně. Aspoň mi to zase ukazuje, jak mám běžet. Já vím, to já vám zase říkám věci, které už já nějak tak vlastně znám, prostě vlásil a soplatil, proto tady pomlejvám dokola. Vysoký porost. Vysoké porosty poskytují úkryt při nenápadném postupu. Pokud vás nepřátelé nezahledli, zůstaňte v podřepu pomocí tlačítka, prostě kroužek, abyste zůstali schovaní a používejte kamení, abyste odvedli pozornost nepřátel. Říkám cihly, známe to, prostě to známe, prostě. Tady není nic těžkého, složitého. No vlastně, střechou musíme, to mi taky došlo, že to nepůjde jen tak normálně. Oh! Je tu jenom dítě, sakra! To je takový klum prostě. Oh, my tady vražíme nevinátka. No hezky, no teď jsme právě na střeše, protože se tam pohybou ty půlcí. A ty jsou malý, to je v pohodičce. Když mi to přijde takový dost pitomý. Ty je to jako bych zabíjala děti. Ah, co to hraju, kurňa? Hele, jsou to zombici, ber to takhle, neber to nějak jako to. Ty děláš, aby si přežila. Ty, já mám něco za zadkem. Dinner? Bude to otevřít? O ne, to jsem myslel, že ty vrata otevřu.
A musíme zkrátka nahoru. Jiná cesta nevede. Tady je džuzna! Oh. Ha! To po mně Kristy! Říkám, nevím, jestli na to koho zabíjíš. Vždycky jsou to zombící. I tam jsem Bože Václav taky zabíjala děti a nějak mě to došlo. A tam to je starší, Ježišmarja. Ale říkám, jestli si máš takový problémy, tak jako klidně můžeš zabavit hned ty druhé časy. Ne, na to se až moc bavím vlastně. Tak se bav a neřeš, koho zabíjíš, protože zabíjíš stejně zombíky, které jdou po tobě, chápeš? Ale tady nejsem nějaký vrah nevinátek nebo čehože. Už můžu? No já jsem musím skočit. Šrot. No ten se bude hodit určitě. Co panem říkají záchody? Jenom to adeťák? Léčení, podržte. Já se nepotřebuji léčit zrovna. Zdravím, že jako fakt koho, ale kam mám jít teďko? Halo, buzre? Já jako nevím dvakrát kudy. No, to mi fakt hodně pomohlo. Jenom doufám, že to není hra s otevřeným světem, mám takový pocit, že jo. Že vidíte až kam já běžím. A opouštím oblast mise, no tak dobrý, tak to je na ty mise, tak to není otevřený prostor, no tak dobrý. A jako hru na mise to jsem ještě jako zatím nehrál, to zase... To je aspoň v tom taková menší změna. A jinak já jsem zase ušitý. Nebo Walking Dead, Dead Island, tam všechno najednou kopí to. Najděte palivové čerpadlo, aha. Je to tam napsané nahoře celou dobu. A kde budu hledat pohybový čerpad? A abychom se rychle spohybovali. Tak... To vezmu horem. To většinou pomáhal Assassin's Creed. Tak to možná bude pomáhat i tady. No, mám kanistr. Koukám, tady nic. To je jako vážně takový, že se můžeme vlézt jen tak úplně z Bůh darma. To je ťák. No, ukažte mi to. Je to jen nějaký torzo. Já to toho prodvinu zase. A, baseballka. Naše stará dobrá baseballka.
Ne, prostředí fakt jako vypadá hodně pěkně, to si nemůžu stěžovat. A to je to vedesko, to je jenom pen. To nepotřebuju. A náboje se taky získali pojiště rychle. Teďko mi aspoň nevadí to všechno prozkoumávat, protože to hraju poprvé, takže mi to ani nemůže připadat ohrem. Když to, když už nějakou hru hraju po několikátý, tak... Tak už nemám chuť to projezdat celý, protože už mi ty místnosti přijdou hrozně ohraní, už jsem to všechno viděla. Co tady to vypadá? A ty to po mně máš, co to? Já jsem tě baseballkou. Já vím, léčení, jak pak to mám asi udělat? To je dobrý, tady můžu jako celkem zaboje se léčit. Říkám, je to easy a ještě si to užívám. Zase, bej to takhle celou hru, nebudu si stěžovat. A nemůžu ani. A vydrží to jako díl teda. I ta zbraň prostě všechno. Takže v nějakých voladech je, řekla bych to dokonce, lepší než lezost. Hele, v jaké době si to sakra bude hrávat, když se dá, tak se už dneska nevidí. Jen tak. To jako jeho jméno si nemůže brát do huby, jen tak někdo. Ale počkat, byl jsem tady nebo ne? Ne, nebyla. Jako věcí jsme našli hodně, ale já potřebuji najít to palivo. No motel je tady, zatím jsem tady jenom pozabíjela pár zombíků a těch malých půlců. Ale jako... Počkat, tady je welcome, takže musíme vlézt sem logicky. To bych vlézla ven. A benzínka, benzínka, už se řídím benzínko. Mimo provoz. To jako nejpalivový čerpadlo tohle. A božič. Počkej, počkej, tady je čerpadlo, tady. Já tak jako moc nevím, jak vypadá palivový čerpadlo teda. A hele, teď jsem si to všimla, když jsem to zmáčkla. Ukazuje mi to. On mi to ukazuje. Se blížím.
Aha. Já to mám říct auta. Zdá se, že toto bude asi víc... No, přemýšlím. Já mám tlumič, no tak budu muset těch aut proskoumat více, už jsem se chytla. Tlumiče. Přidáním tlumiče snížíte hlasitost výstřelů ze zbraní, vyberte si kompatibilní zbraň z nabídky kola přežití a podržte... R, tento noc, čímž tlumič připevní do hlavy. No, ale tohle jsem ještě zcela nenašel. No, tady to nepůjde. Ježišmarja. Jenom pitomej tlumič jsem našla. Já jsem nechtěla navíc. Říkám, budeme zkoušet. Jenom ale tě to být musí, ne? Ukazatel odolnosti toho tady musím udělat vždycky něco a pokaždé tohle. Zbraně pro boj zblízka nalezené v poli se snadno rozvíjí. Při boji dávejte bedlivý pozor na ukazatel oko odolnosti zbraně, pokud se objeví blikající červená ikona, zbývá posledních pár zásahů, než se zbraně rozbije. To já vím, to mi musíte zříkat, jakože. Wow, ty krásy, to je něco. Nemá tu chybu. Já vím, že opouštím vůbec smysl, ale já tady zabijím a... Ne. Hele, u tuto něco bliklo. Že musí koukat prostě a nějak přemýšlet. Jako by nemuselo by se to hrát nějak extra těžce. Ne. Ty krása tady těch čtvrců je. Teď to vidím. Z té strany je. Tady. Ale bude to jenom v těch autech, to nebude někde v mixéru, jsem plásla. Plno, tak to nebude ono. To je normálně jako Kinder vejce z překvapení prostě, co se skrývá v kapotě auta. Krásu, vypni to. No to jsme tady přivolali akorát. Hej ty! Co ti dám? No tak, on nechce chcípnout. Aha. Musel se vyjíst. Jo, jdeme za čtverečky.
co pa se skrývá v tutom bejci? Tak nic. Vejce, schválně říkám Kinder vejce. Já to vždycky ztratím, ten trojuhelník zpropadenej. To ukazuje, že je to tady někde. To by to bylo v popelnici. Ale to je jenom na schování. Aha. Kufr. Prej, a nemá to motor vzadu. Tohle je třeba kufr. Prej, no nějak jsme sem dojet museli. Už ty auta nemůžu ani vidět po dnešku. Ha! Ha! Jsem mrtvá. Jo. Zase já to vůbec nečekala, ty vogo. Já to nečekala. Kde to bylo? Tady. Ne, to musím dělat znova, to mi neříkejte ani, to mi fakt neříkejte. Ha! To bacha nespadní. Ha, další trofej. Ono to tady vyskakuje, jak nevím co. Jak něco v Resident Evil. Ty zelení. Proč jsou to děti, proč? No. Ale začínáme ovojta, nebudeme to dělat takhle znova. A já už nemám času, takže nazdar, uvidím se zase příště.